Vážení přátelé, vítejte opět na Plesku. Dnes máme 24.10.2023, 14 hodin a 5 minut. My točíme samozřejmě dopředu tento záznam, takže vám jenom říkám, kdy to bylo natočeno. Vy to uvidíte ve středu. My natáčíme v úterý s panem docentem Petrem Žantovským. Dobrý den, pane docente. Dobrý den, zdravím vás a zdravím všechny naše diváky a divačky. Dneska bychom probrali slogany ODSky. Takže té strany, která má hrdě ve svém znaku napsáno ODS, ODS, vlastně bychom možná měli říct. A já tady bych vám sekundoval tím, že jsem si tady na vycházce, že jsem zaregistroval jeden tedy odesácký plakát. Na tom plakátě je náš premiér, je tam napsáno jeho jméno, on je tam vyobrazen. A představte si, jaká legenda je tam napsána. Je tam heslo Restart Česka. Další věta je, děláme, co je potřeba a hlavní křižovatku Evropy do 10 let, jo, chceme být a pod tím podepsán Petr Fiala. Pane docente, co k tomu můžeme dodat? K tomu se dá dodat strašně moc. V té nejjednodušší verzi bych určitě dodal, že staré známé úsloví, které nám vštěpovali aspoň některým v dětství, je, že sebechvála nevoní, abych to tak řekl korektně. A tady jde o sebechválu navíc jako krajině nepříhodnou a nemístnou, protože tato vláda se vyznačuje jednou určitě ultimativně jako extrémně unikátní vlastností, a to je neschopnost. To je její absolutní neschopnost plnit funkci vlády České republiky. Začíná to tím, že je to první vláda od roku 1918, kdy vzniklo Československo, v níž nezasedá ani jeden ekonom. A to včetně té vlády protektorátní, nebo těch vlád, které byly za protektorátu německého. Ani jeden ekonom. Máte tam ministryni pro vědu, která je provozovatelka penzionu, máte tam ministra dopravy, který je novinář, máte tam ministra vnitra, který je němčinář, a tak bych mohl pokračovat. Je to čistě politicky sestavený tým, který vůbec nezohledňuje jakoukoliv odbornost. Podle toho vypadá potom tak činnost té vlády. Takže jako tady s tímhle tím billboardem se skutečně sekli docela do vlastní paty. A když si spočítám, oni to nedávno avizovali, že tu kampaň rozjedou jako vysvětlovací, jak jsou dobří, protože by si to občané mohli přehlédnout a nevšimnout, tak ona je v desítkách milionů, v řádech desítek milionů. A to jsou peníze, které, myslím, chybí třeba ve zdravotnictví, sociální péči a v mnoha dalších rezortech. Tady se vláda chová jako soukromá management soukromé firmy, který chce upozornit na to, že dává na trh nové máslo například. Ovšem vláda tady není od toho. Vláda je tady od toho, aby plnila, a teď to řeknu tím hezkým starým antickým, službu obci. Tak až mě upozorníte na nějaký případ, kdy vláda naplnila tuto funkci služby obci, tak budu velmi rád. Já jsem z toho zatím nevšim za ty 2 roky. No a nemyslíte si, že jsme takový přece trošku škarohlídi, když pořád máme pocit, že jim to nejde, tak oni jsou tam nějakou dobu, musí se to naučit, taky se říká, že existuje nutná doba toho záběhu, kdy oni si osahávají ta ministerstva, kdy se snaží, taky měli jsme tady nestandardní situaci, byl tady ten covid, víceméně tehdy dozníval, teď zase máme různé konflikty po světě, jsme, nějak se nás to dotýká v větší nebo menší měru. Není to taková ta idylka, kterou Miloš každý si nazýval tím pijánkem českým, jo. Ale on předtím varoval, abychom nepodléhali tomu českému pijánku, ale říkal, že to vlastně máme trochu jakoby možná v povaze my Češi, abychom si na to dali teda pozor. Takže já bych se zeptal takhle spíše. Oni tady hovoří o tom, že bychom se měli stát křižovatkou Evropy do 10 let. A proč zrovna chtít být křižovatkou Evropy? Proč ne být třeba nějakou takovou, tak nějakým příjemným letoviskem klidně na Ukrajině někde? Proč hned nutně křižovatku? Proč, co má znamenat doba 10 roků zrovna?
po všech těch letech předcházejících? To je opět otázek několik ve dne. Tak to rozpleteme, pane docente, pojďme to rozplést. To je jednoduše. Křižovatka Evropy, křižovatkou Evropy jsme s naším geografickým umístěním už spousty let, stovky let. Čili to je něco, co nám tady, a to je úplně typické, předseda vlády nám slibuje něco, co už dávno máme. Což je úžasné, protože na to nemusí sáhnout jediná ministerská ruka. A už to tu dávno je a oni se tím pak budou holedbat, že to způsobili a jak si docílili. To je jedna část té otázky. Druhá část té otázky, proč ne na okraji někde nějaké letovisko. My bychom mohli být tím letoviskem, i když ne na okraji, díky tomu zeměpisu. Máme k tomu naprosto překrásné ideální podmínky, přírodu, historické památky, všechno možné. A také jsme, myslím, byli dlouhá léta tím letoviskem. Vzpomeňte na časy, kdy po Staroměstském náměstí jste viděl hromady Japonců, Číňanů, lidí z bývalého Sovětského svazu, z různých republik, nejenom z Ruska. A jako ten turismus byl neskutečně výdělečný biznis a zároveň jsme prodávali to nejlepší, co máme. A kultura, kterou jsme prodávali, jak jezdili naše orchestry do Japonska, do jiných zemí a všude si považovali toho, že jedině český symfoniák umí dobře zahrát Smetanu nebo Dvořáka, že to takhle žádný sebelepší americký nebo jiný symfoniák nedokáže, pochopitelně, protože my to cítíme, my to máme v temperamentu. Takže toto všechno jsme měli. Teď o to přicházíme. Z části díky naší slavné vládě, myslím si, že ten covid na tom napáchal relativně nejmenší škody, protože život se po něm vrátil do normálních kolejí a tahle ta vláda přišla v podstatě ve chvíli, kdy bylo po covidu, a už neměli víceméně s ním žádné velké trable a mohli mě vyndat, zešupat ty svoje skvělé plány, jak z nás udělat tu křižovatku nebo to letovisko a žádné jsme neviděli. Trochu mi to připomíná situaci po roce 89, kdy někteří spisovatelé předtím tedy umístění proti své vůli a samozřejmě v rozporu s kulturou a jakýmkoliv lidským pochopením byly umístěni do těch kotelen a vodních zdrojů a podobně, tak neustále vykládali, že kdyby byla svoboda, takže zaplaví prostě trh obrovskými díly, velkými romány a že to všechno na šupíku. No a pak se otevřela opona a těch šupíků se otevřelo velmi málo a těch opravdu kvalitních děl vyšlo z této dílny velmi málo. Připomíná mi to trošku něco podobného tady v tomto případě. Ale ona, ta ODSka, mimochodem, když jste říkal, že bychom ji mohli různě překládat, tak je to v podstatě Civil Democratic Party, čili CDP, když už jsme u toho. A také vznikla jako jistá obdoba konzervativní strany Velké Británie v době, kdy ji zakládali. Ale oni měli taková období toho namyšlení a toho nafoukání několikrát. A vždycky na to doplatili, vždycky. Vzpomeňme si na volby 1996. To bylo po prvním období premiérování Václava Klause jako předsedy ODS a dneska tehdy přišla z billboardy volebními. Dokázali jsme, že to dokážeme. To byla absolutní marketingová sebevražda. Protože za těch 4 roky tady narostl nějaký zástup lidí, kteří přišli o profesi, nějací lidé, kteří pracovali v podnicích prodaných nebo zrušených nebo zlikvidovaných. Celé rezorty probíhaly obrovskou a často bolestivou rekonstrukcí. A asi právem, to neříkám, ale prostě nebylo to nic, čím by bylo nutné se takhle hloupě holedbat. Taky na to ta ODSka tehdy doplatila špatným volebním výsledkem. Sice tu vládu pak sestavila, ale ta vláda vydržela jenom rok a půl. A to bylo mimo jiné i důsledkem této domyšlovosti.
Pak měli období, měli různá, ale na ten marketing neměli nikdy velký štěstí a tentokrát taky ne. Čistě básnicky vzato, je takové terno bydlet na křižovatce. Já si představuji velký nějaký hub, kudy teče takovou davy lidí, třeba hlučné nádraží nebo nějaké ryčné letiště, tak není od věci si tím projít v rámci cestování, ale přímo bydlet tam na té křižovatce, která by byla takhle frekventovaná, takto vytížená. Vždyť mě tady lidé dokonce vyčítají, že slyší vlaky ve studiu. Pořád se mě ptají, jestli jedu někam nebo v nějakém železničním vagónu. Tak já říkám, že to promítám místo toho smíchu, jako je to v těch amerických sitcomech, tak já místo smíchu dávám průjezd, pasáž toho vlaku vlastně. Tak ještě byste tam mohl dávat tu a tam na pozadí nějakého pána s plácačkou a v čepici nebo něco, ale tak stylově, že jo? Nebo byste sám se mohl převíct za Eisenboňáka, ale nic, pojďme vážně. Je to dobré minimálně z jednoho nebo ze dvou ohledů. Jeden je ekonomický, čistě, ryze, brutálně, naturalisticky ekonomický, protože z toho průjezdu, z té křižovatky, máte největší zisky. Ať už jsou to turistické, ať už jsou to průjezdy zboží, ať už je to migrace lidí za prací od někud sem nebo odsud někam, to má své obrovské plusy a benefity. Druhý benefit je kulturní, protože když vám tady prochází ti zástupci různých národů a různých kultur, je to obohacující. Já nejsem multikulturalista a nemám vůbec rád ideologii multikulty z mnoha důvodů, kterými tady nebudu zdržovat, ale nemyslím si, že je možné kulturu sjednotit a podřídit nějakému jednotnému mustru. To jsou prostě jednotlivé proudy, které na sebe mají nějaký vliv. A ten vliv může být obohacující. Ne vždy může být také kritický, rizikový. To je konec konců situace dnešní. Já, kdybych to jenom přirovnal trošinku do malé historie, tak před nějakými bratrů bezmála 20 lety jsem vyprojektoval rádio, které se jmenovalo Etno. A hrálo muziku z celého světa. Skutečně arabskou muziku, židovskou muziku, severskou, jihoamerickou, napříč celým světem. Bylo velmi oblíbený mezi studentama zejména a vycházelo vstříc tehdy probouzející se vlně toho kulturního setkávání. Já opravdu říkám, není to multikulturalismus, je to kulturní setkávání a vzájemná inspirace. Dneska, když bych něco takového chtěl dělat, tak skončím dřív, než jsem začal. Protože mi začnou chodit různé více či méně vrážlivé maily nebo dopisy od různých skupin, ať už anti-multikulturalistů, kteří nepochopili smysl toho dění, anebo od lidí patřících k rigidním názorovým nebo etnickým skupinám, ať už jsou ze kterékoliv světové strany. A to pochopení je pryč. Já myslím, že největší přínos té první dekády tohoto tisíciletí byl v tom hledání smyslu a toleranci a v tom setkávání. A to je ta ztráta, o kterou jsme do značné míry přišli i díky našemu vedení státu. Na tom letohrádku Belvedere, tam v rámci fresek byl i symbol pětiletky. Býval tam. Myslím si, že už tam není, že byl odstraněn. A tenkrát, kdysi se plánovalo na 5 let dopředu. Tady oni hovoří o 10 letech. Třeba v mém případě 10 let je plus minus círka jako čtvrtina mýho života v podstatě. Čili je to velký terno, když ODS dneska se vytasí s tím, že chce, abychom byli dobře křižovatku Evropy, ale do 10 let. Do 10 roků. No, co vám na to mám říct? Je to výraz určité pýchy, je to také ale výraz, myslím si, špatně skrývané obavy, že ta vláda, která za 2 roky neudělala nic, aspoň ne nic pozitivního, tak si v podstatě vyprošuje od voličů
ještě nějaký poměrně dlouhý čas na nějakou chiméru, z nichž, jak říkám, ta křižovatka jsme z přirozených důvodů a dalšího nic pozitivního nebo nic konkrétního jsem neslyšel. Slyšel jsem před volbama, nebo v celém období, co je pan Fiala předsedou ODS, tak jsem slyšel různé sliby typu garantuji toho, cituju, garantuji, že nezvýšíme daně, garantuji, že nesnížíme důchody, garantuji, že to a to a to a to. No a co se stalo? Tak jako první ekonomické opatření, ze kterým přišla vláda po roce a půl své existence, je o snižování valorizace důchodů, o vlastně zužování ekonomických nebo toho spotřebitelského dostatku pro určitý zájmový nebo sociální skupiny a o zvyšování daní, parcelace nových daní, to, s čím neuspěli ani socialisté, kteří to mají jaksi ve svém jádru a smyslu toho politického názoru, tak třeba tu sektorovou daň neprosadil ani Bohuslav Sobotka. A tyhle ty si ji udělají. Jo, to začalo tou válečnou daní a budou další daně. Čili je to lež na lež a mám za to, že lidé si to pamatují a že se budou pamatovat i tu část, kterou stávají ty billboardy, které jsou úplně zbytečné. Tak uvidíme, jak to tady bude. Čili máme tady tu křižovatku, tu jsem probrali 10 let. Co myslíte, domnívají-li se oni, že ještě budou po 10 letech u kormidla opravdu? Nebo to čistě řekli tak jako opravdu prospektivně pro všechny příští generace tohleto, těch 10 let? Tak já bych to nechtěl srovnávat s nesrovnatelným. Byly různé režimy i ve 20. století, které slibovaly mnohem delší budoucnost. Některé to byly na tisíc let, jiné byly na věčné časy a někdy jinak a podobně. To jsou takový chiméry, to jsou jenom slova. To nemá vůbec žádný obsah. Dobrá. Co se týče toho slibu nebo toho požadavku naší vlády o tu podporu, on záleží totiž na tom, že vy jste zmínil ty různé konflikty, které se dějí všude kolem nás a čím dál víc, ať už je to v Evropě, v Ázii nebo kdekoliv jinde. A je to lavina, je to sněhová koule, která se nabaluje a ještě asi nějak dlouho nabalovat bude, zřejmě bohužel. Takže to bude mít vliv pochopitelně i na stabilitu vládnutí v jednotlivých zemích. A když říkám stabilitu, tak se může velmi snadno stát, že to, čemu oni říkají liberální demokracie, a k demokracii se to přibližuje jenom velmi, velmi slabě a pomaloučku, nebo se to spíš od ní vzdaluje, tak bude nahrazeno nějakou pevnou rukou. Nastane požadavek, voličský požadavek, hejte, už toho nepořádku bylo dost. Teď by měl přijít někdo, kdo nám na ty těžké a složité odpovědi, otázky dá jednoduché, rázné odpovědi a bouchne do toho stolu, obrazně řečeno. A to se může stát. A to samozřejmě bude bolet tuto vládu, protože ona půjde od válu. Já si nepřeju, aby tady zavládla pevná ruka, kterou známe z toho minulého století minimálně ze dvou totalit, ale přeju si, aby tady vládla demokracie bez přívlastku. Demokracie o diskusi, jak na to upozornil ostatně už i ten Tomáš Masaryk. Takže tahle ta vláda není ochotná, ne schopná vůbec ne, a tím pádem ani ochotná diskutovat se svými občany. Má k ním přezíravý postoj, nazývá je všelijakými neúctivými výrazy a tím se od nich vzdaluje. Těch jejich 10 let se jim může smrsknout na 10 měsíců a ani se nebudou divit. Podívejte se, jak dopadly volby na Slovensku. To je důsledek toho, jak pracovala předchozí vláda. Já mi velmi silně připomíná tu naši. Tak teď ODS hovoří, že mezi své priority počítá dopravní infrastrukturu. Dopravní infrastruktura, já jsem samozřejmě ten člověk, který tady měl rád vlaky typu pantograf, už jsem tady na to vzpomínal na kanálu, že jsem rád jezdil elektrickou osobní dopravní
jednotkou. A byl to fantastický design, stačilo to trošičku oprášit a nemuselo se vyvíjet nic složitého nového. Mezi tím přišly různé krakeny, kterými lidé neradi jezdili, protože to strašně skřípalo a vůbec to bylo nevzhledné. Přišel třeba City Elephant, což je docela, jako jsem slyšel, poruchový, tedy tady vůz, pořád tady látáme tu dálnici D1. Jo, jak je teda možné, že v relativně malé zemi s takovou hustou aglomerací, kterou tady máme, nejsme schopni se dobře jakoby vypořádávat právě s těmi dopravními cestami, pořád jako jsou s tím nějaké problémy. A aby se to dalo realisticky udělat, už to musí být zaběhané, musí to tady dobře fungovat. To znamená, když se řekne takovýhle slib, od čeho se takový politik podle vás odráží, aby teda neriskoval svoji reputaci, anebo mu to teda je jedno, ale on přitom míří na desetiletý horizont, pan premiér? Pan premiér může mířit kam chce, nakonec může se pozítří, když bude chtít vrátit k sobě na univerzitu a tam se ho zcela jistě po jeho schopnosti a vědomosti z jeho oboru budou vážit víc, než se ho obecně váží naši občané. Podle těch mezinárodních průzkumů je nejhůře hodnoceným premiérem s nějakým číslem kolem 19% podpory. To mi přijde jako hodně bizarní, když takto slabý muž v čele státu, když pominu tedy úřad prezidenta, tak takto slabý muž v čele exekutivy se vytahuje při každé příležitosti, jak jsou výborní, jak všechno dělají nejlépe. S tou dopravou, tam máte tu odpověď možná docela jednoduchou a napadne vás. Doprava je velmi nákladná věc, stejně jako zdravotnictví nebo jiné věci, ale poskytuje obrovské, nekonečné příležitosti ke korupci. Protože dopravu zpravidla, tu hlavní, tu klíčovou, ty železniční tratě a ty dálnice a tak dále, to financuje stát. To nefinancují obce nebo soukromníci a tudíž o tom rozhodují nějací erární úředníci. A to proto je to rozhodování. Vzpomeňte si na nekonečný tahanice kolem mýtných bran firmy Kapsch a tak dál a tak dál. Vzpomeňte si na D8, tu takovou tu tančící dálnici u Ostravy. Vždyť to je přece strašlivá ostuda. Vzpomeňte si na to, kolik let se dělal ten kousek, ten koridor, 200 kilometrů té vylepšené trati mezi Prahou a Brnem, kde se pokládaly nové železniční spotky a aby ty vlaky nemusely jezdit 70, ale mohly tam jet 70. My jsme snad poslední kulturní země v Evropě, která nemá rychlou dráhu. V Itálii chcete jet z jedné části z východu na západ, řekněme z Boloni do co já vím, no na druhý konec, pardon, tak tam máte rychlodráhu, kterou jste tam za 3 hodiny. U nás byste to jel půl dne nebo skoro celý den, jako když jedete do Košic a jedete tam 20 hodin skoro. Je to velká mizerie s tou naší skorumpovaností, to se jinak říct nedá. Přitom jako věhlasná byrokratická země, silně prokorumpovaná je třeba Francie, ale ostatně i o té Itálii se to také říká. A přitom tam ty věci fungují, čili někde bude chyba jinde. Ta korupce prodražuje každý šroubeček na té trati, na několika násobek. Když se podíváte na to, jak rychle jsou schopni stavět dálnice Číňani, a teď pominu to, že třeba je tam levnější pracovní síla a tak dále, jiné podmínky, ale jsou tam třeba i přírodně mnohem komplikovanější terény. To není rovinka, jako je Polabí. A přitom tam oni prostě ročně otvírají stovky kilometrů nových dálnic. No, kde to jsme u nás? Dalším bodem mají energetickou bezpečnost. Takže zbavili jsme se levných surovin z Ruska. Dovážíme o to dražší ruské LNG do Evropy, jak jsem si přečetl na internetu.
Jak si podle vás představují energetickou bezpečnost? Mimochodem, paní Drábová zůstává zase znovu ve funkci dál, dál, dál a dál. Paní Drábová je obzvláštní úkaz české veřejné scény, nechci říct politické, i když její funkce je vysoce politická. Ona má talent v lichotice každé nové garnituře vládnoucí a se trvá v tom svém úřadu už opravdu desítky let, což je dost unikátní věc. Je pravdou, že odborníků na jadernou energetiku není nekonečně mnoho. Otázka je, jestli za ní je ta práce skutečná, anebo jenom ta mediální, když se snažila vstoupit do politiky a kandidovat, kde se dalo, a tak dál, a tak dál. Čili jako já nechci hodnotit paní Drábovou. Energetická bezpečnost je něco, co tato vláda absolutně prohrála. My jsme odkázáni na zdroje, které jsou mnohonásobně dražší, než jakými jsme celá léta fungovali a bezproblémově. A je to jenom politické rozhodnutí, které je ovšem samozřejmě motivováno ekonomicky, ale nikoli v zájmu naší země. To je ten problém. My jsme najednou v situaci, že plníme přání, místo abychom hleděli na zájmy našich občanů. A to myslím si, že také může této vládě zlomit vás. Oni tam mají dokonce takové věci, jako tedy energetickou bezpečnost, jadernou energetiku, litium. Jo, litium, jaderná energetika, energetická bezpečnost. Pokud je o tu jadernou energetiku, někteří lidé se tady bojí, že by se u nás skutečně zakopával vyhořelý jaderný odpad, do toho zase nějaká naleziště litia. A z toho ekologického hlediska, z té představy, že bychom měli být tou zelenou společností, co z toho teda zbývá, jestli tady budou zase... Jestli tady bude probíhat těžba nebo nějaké hlubinné ukládání vyhořelého odpadu. Je to tedy bezpečné, je to dobrá strategie, protože oni tady počítají ne na 10 let dopředu, ale na staletí dopředu, dokonce na celá tisíciletí, ba co více. Jo. Tak za tisíce let tady pravděpodobně ODS zvládnout nebude. Třeba jo. To uvidí, ale skoro bych se o to vsadil. Víte co, jako energetická bezpečnost spočívá především v tom, když máte dostatek vlastního potenciálu produkce. My jsme měli tolik energie, že jsme ji prodávali a teď ji nakupujeme. To je něco divného. My jsme rozjeli tender na dostavbu jaderné elektrárny. A stálo to jednoho premiéra, konkrétně Petra Nečase, funkci. Protože se rozhodl v tom tendru pro určité řešení, které bylo jaksi nelibě vnímáno jinými účastníky, abych nebyl úplně adresný. Každý, kdo to sledoval, tak ví, o čem mluvím. A tudíž byla vyrobena z části pseudo, z části skutečná kauza otevřená a Nečas byl dohnán k abdikaci. To je už velká hra. To je velká hra. Přitom, když si vezmete, že Francie žije víceméně zejména na jaderné energetice a je to země, která má dlouhodobě hyperprotektivní politiku vůči občanům. Teď nemyslím přistěhovat se, teď myslím původní autentický Francouze, tak i když to vztahuje vlastně i na ty nově příchozí, a tam není žádná hysterická palba řevu, jako v Německu byla po výbuchu Fukushimy, že zastavili okamžitě jaderný program a tak dále a tak dále. To přece není o tom, jestli my budeme jaksi následovat nějaké vzory z Evropské unie. Jde o to, abychom se chovali racionálně vůči občanům. My máme možnost dostavět minimálně Dukovany, minimálně další blok Temelínu, a máme možnost vlastní energetickou spotřebu saturovat z vlastních zdrojů.
protože jsme se upsali hloupě na tu lipskou burzu a to zcela jistě také nebylo úplně bez různých všemných, jak se říká, tak prodáváme levně a nakupujeme draze. To je přeci nejhloupější obchod, jaký si umím představit. Čili tohle to všechno, to padá z velké části na vrub této vlády. Ta lipská burza ne, ta padá na vrub té vlády předchozí, ale to myšlení, které se kterým přišla ODS zejména jako lídr této koalice, že všechny chyby z minula napraví, tak nenapravila. Další chyba z minula je Green Deal. Green Deal přeci odhlasoval v Bruselu, i když se k tomu dneska nezná pan Babiš, když byl premiérem této země. A odhlasoval to podle mého soudu naprosto bezmyšlenkovitě. A jako všichni hlasovali, nikomu se to nezdálo být dobré téma na dlouhou diskusi, no, tak se to tam téměř reklamačně odkejvalo. No a teď nastoupily všechny ty zájmové firmy, které na tom visejí biznesy a jede to. A jede to a teď pan Babiš vystupuje na konzervativních sjezdech v Budapešti a říká, že je to špatně. No, měl si to uvědomit dříve, ale také si to měli uvědomit pánové z ODS, kteří proti tomu tehdy vystupovali. A říkali, že ne, že Green Deal je levičácký nesmysl a že teda by ho nikdy nepřipustili. Ale jedou ho na plný pecky. Mm-hmm. Tak čtu na těch plakácích ODS, že by si přáli z Česka čipové centrum, že si přejí rozvinutou umělou inteligenci. Čili, co jsme slyšeli, dobrý, a teď ovšem je to opatrovíš, jo. Umělá inteligence, čipové centrum, digitalizace společnosti. Kdybych byl konspirátor, což nejsem a nemám to rád, konspirace opravdu nevyhledávám, nečtu a nešířím, tak bych řekl, že ta digitalizace společnosti může posloužit velice dobře ke kontrole obyvatelstva. Ne tím, že bych tvrdil, že jako psi dostávají pod kůži čip, aby bylo jasné, odkud jsou, když se ztratí nebo něco, tak takhle bych to neviděl, takhle orwellovsky to nevidím. Ale vidím to tak, že prostě třeba v návrhu ukončení platnosti papírových peněz a přechod na všechny finanční transakce do toho digitálního světa. Sice úplně zavání na dálku možností tím začít manipulovat, možností vám ty vaše účty hacknout, může národ schudnout ze dne na den jako jediným blackoutem. To je velmi nebezpečné, velmi nebezpečné. A není to žádné sci-fi. Takové věci se můžou stát. Čili a umělá inteligence, prosím pěkně, to na mě snad ani neskoušejte. Já jsem toho velký nepřítel, protože vždycky říkám, umělá inteligence nastupuje tehdy, kdy došla ta naše přirozená lidská inteligence. A zřejmě nám opravdu dochází, ta umělá inteligence je zase jenom biznis. Já jsem teď shodou okolností dostal od vedení jedné školy, se kterou spolupracuji, takový dopis, abych laskavě se vyjádřil, všichni pedagogové to dostali, abychom se vyjádřili k tomu, jak využíváme umělou inteligenci pro náš pedagogický proces a jak to pomáhá těm studentům. No, na takové věci já vůbec nereaguju, protože akademie, vysoká škola je prostředí pro diskusy. Umělá inteligence je jenom technická manipulace člověkem, nápověda k nějakým odpovědím a teda a teda a teda. Takže to je modní slovo. A všimněte si, jak to modní slovo, jak rychle se zahnízdilo. To je věc, která je na světě naplno, teprve snad rok, rok a půl. A už to ovládá jako velkou část společnosti. Já se toho velmi bojím, protože i to je samozřejmě hacknutelné. I to je samozřejmě zneužitelné. Protože musí být přece někdo, kdo to programuje, tu umělou inteligenci. Ona není v pozici, že by převzala iniciativu nad svou vlastní činností.
Ale to se předpokládá, že se to stane, hovoří se potom o takzvané superinteligenci a co člověka napadne, to už v podstatě můžeme pokládat za hotovou věc, protože nás nenapadají věci, které v naší době jsou neuskutečnitelné. To už dokládají ti sci-fisti, kteří Jules Verne třeba, jo, předpověděl ledacos, ale to, co přišlo za pár let po jeho smrti, nepředpověděl vůbec. Takže on vlastně předpověděl to, co plus minus ve své době viděl, takže pokud my dnes máme v hlavě ten koncept té superinteligence, dá se předpokládat, že se tak nějak objeví. No a jestli se objeví ta superinteligence, potom bych chtěl citovat Roberta Silverberga, mám krásnou knihu, jeho respektive je to kniha, antologie jeho povídek, jedny z těch nejstarších povídek z 50. let, tam přímo se hovoří, že jestliže my jsme tedy stvořili svého nástupce, tu umělou inteligenci, tak pak, dámy a pánové, jsme již teď zastaralými bytostmi. Jak se cítit jako zastaralá bytost? Máme si zvykat na to? Mám se na to nějak těšit? Jo? Protože kdybychom byli skutečně těmi futuristy, možná jsme se už o tom bavili, ale v Praze opravdu je jedno lupanárium, ten vykřičený honky-tonky dům, kam si chodí užívat lidé s těmi figurínami, které mají krásný povrch, tepelný snad nějaký zdroj v sobě, je to příjemnější než dotyk k normálnímu lidskému tělu. Jestli to na vás začne ještě super inteligentně mluvit hlasem úžasných superhvězd, což už dneska vidíme, že možné teda je. Co my víme, co budou mít v hlavě a v psychologii ty bytosti, které budou žít ten zdravý konzumní život třeba za právě těch 10 let, třeba ten svět naprosto nepoznáme v tom horizontu těch 10 let. Nebojíte se třeba takové možnosti? To víte, že ano, dlouhodobě, protože vím, že peníze dokážou všechno. A Churchillovi je připisován výrok Follow money, následuj stopu peněz. I zde je samozřejmě jednoduché hledat a najít stopu peněz. Na tom má někdo zájem finanční. Teď nebudu mluvit o nějakých konspiracích politických nebo mocenských, ale na tom je prostě normální finanční zájem. Je to technologie, která se vyrábí, která se bude prodávat, která se bude šířit, dělá se kolem toho neskutečný marketing a nepochybně to změní náš svět. Já mám paradoxně jednu nevýhodu, výhodu v nevýhodě. Loni mi bylo 60 a tyhle ty věci nepociťuji jako ohrožení pro svůj život. Protože když na to přijde, tak ano, můžou mě zakázat peníze, můžou mě ožebračit, můžou mě vybrat konta, můžou mě sebrat majetek, všechno tohle to můžou. Ale nemůžou mi sebrat to, co jsem prožil, to, co jsem načetl, to, co jsem naposlouchal. A není pro mě dramatickou a tragickou představou, že se nebudu podílet třeba na, co já vím, managementu nebo na vládnutí v téhle zemi. Je mi to skoro jedno. Kdybych neměl žádného potomka, tak by mi to bylo úplně jedno. Takhle mi to úplně jedno není, ale vidím na těch mladých lidech, že oni jsou v tomto ohledu mnohem flexibilnější. Oni to nepociťují jako nebezpečí, oni to pociťují jako přínos a myslí si, že nad tím zvítězí. Ale jak víme, nejenom od těch autorů, které jste jmenoval, ale od spousty dalších, nad tím se zvítězit v podstatě nedá. Jakmile to jednou opanuje naše jednání a naše cítění, tak můžeme zvítězit a jsme zbyteční. Pojďme tedy do finále toho dnešního povídání. Já vám ještě řeknu pár těch bodů z plakátů ODS, kde oni chtějí restartovat to Česko. Čtu tady efektivní stát. Premiér si přeje efektivní stát. No, já taky. Ale nějak to nevidím. Vidím, že narůstají počty úředníků, státních zaměstnanců, na ministerských náměstků, protože se Pirátská strana nedostala v tom počtu, jako byla minule, přes 20 měla poslanců, teď má 4, tak všechny ostatní poslanci se rozmístili různě po ministerstvech, kam dělají politické náměstky a podle toho to potom vypadá to vládnutí. Dříve bylo zvykem, že ten minister byl, dejme tomu, jakože politik, ale zpravidla
aspoň své věci trošku rozuměl a věděl, že rýč není harfa, rozeznal ty dvě věci od sebe, což si u dnešní vlády nejsem opravdu jist, že by to tak bylo. A pod ním byl systém odborných náměstků, ekonomických náměstků. Já to velmi dobře znám na ministerstvu kultury, kde jsem za dvou ministrů, za pana Jandáka a za pana Štěpánka, působil jako externí spolupracovník. A vím, že tehdy ty náměstci měli samozřejmě mnohem větší znalosti o té problematice, než ti dva pánové původně z Kulturní fronty, oba herci. Ale oni měli tolik pokory, jak Slávek, tak Martin, že naslouchali těm odborným náměstkům a když jim řekli o něčem, že má doporučit nebo udělat to či ono, tak to byli schopni poslechnout. Vzpomínám na Pavla Dostála, se kterým jsme nebyli tak přátelsky ve vztahu, ale na jeho urputný boj o českokrumlovskou točnu. To je něco, s čím vešel do dějin, protože tam se nastartovala nějaká prostě bizarní místní lobby, možná propojená někde s nějakými betonáři a nevím s kým ještě, a chtěli prostě tu věc zlikvidovat a asi se jim to povede, ale Pavel tomu leta vzdoroval a byl velkým bojovníkem proti tomu, protože byl taky divadelník, protože věděl, že to na té točně se dělá divadlo unikátní, světově unikátní a minimálně tím prostředím a tím tou orientací. Čili je to vlastně za důsledně vzato, to řeknu, kdybychom neměli těchto pár ministrů a měli tam nějakou umělou inteligenci programovanou, oni jsou taky naprogramovaní od někud, tak naprogramovanou od někud, tak by to bylo vlastně jedno pro ten výsledek. Protože ta umělá inteligence nemá vlastní emoce. Žádná umělá inteligence by nebojovala o takový starý kus archivního nějakého zboží, jako je českokrumlovská točna. To musí být živý člověk s velmi živým zájmem o věc. Tak a poslední ty dva výpisky, co tady mám. ODS si přeje smysluplné vzdělávání a strategické investice. No, strategické investice do čeho? Nějak se nezaznamená. Tak třeba pan prezident Biden nám vysvětlil, co jsou to strategické investice a všichni zbrojaři si mnou ruce, ale dobře, opustme teď tuto spekulaci, ale ho jenom teda cituju. Ale to smysluplné vzdělávání mě opravdu zaujalo, protože to říká profesor, který má za sebou tu rozjetou vysokoškolskou dráhu, teď na tom participuje, na tom smysluplném školství desetiletí a teď najednou říká, že to chce smysluplné vzdělávání, takže čeho já sám jsem produkt, co to tady bylo celou tu dobu od revoluce? Jestli to nebylo smysluplné vzdělávání. Smysluplné vzdělávání plodí vzdělance. Nevím, jestli to vzdělávání za posledních 35 let nebo i předtím vyplodilo dosti vzdělanců. Ono těch vzdělanců, jako opravdových vzdělanců, mudrců je v každé generaci pramálo. Ale měli by z těch škol vycházet aspoň lidé, kteří se trošku orientují ve světě a v souvislostech mezi jednotlivými věcmi, událostmi a teda. To půjde do kytek, jednoduše řečeno, protože ty nové rámcové vzdělávací programy a nové návrhy, které plodí naše ministerstvo školství, kde sedí banda poradců typu pana Kartouse, českého elfa, tak ty z těch vycházejí pouze takové bizarnosti, jako že se nebude učit starší historie, protože vlastně to nemá smysl, proč by se měl učit nějaké faraony, stačí francouzská revoluce a hlavně 20. století. A nejenom to, že ona se vlastně nebude učit faktograficky, ona se bude učit interpretačně. A to už od někud známe, jak nám interpretovali dějiny. Aspoň nám vedle toho, aspoň já měl to štěstí na ty historiky, že je řekli v úplnosti a pak jim dali nějaký nátěr ideový.
nebo interpretační, ale tyhle budou dávat jenom tu interpretaci, aby se jim spokojeněji a jednodušeji vládlo, protože lidem nevzdělaným se vládne snadněji, než lidem, kteří myslí vlastní hlavou. A já obvykle dělám ještě podskriptum. Ptám se, jestli vydržíme podskriptum. Ono se vždycky říká, že je to otázka pohledu. A co takhle na to změnit úplně pohled a třeba zajásat nad možnými změnami v dopravní infrastruktuře, zajásat nad novým neotřelým přístupem k energetické bezpečnosti, k jaderné energetice, k tomu litiu. Pokud se podaří vyvinout vysokokapacitní litiové akumulátory, budeme třeba dlouhou dobu jezdit na elektromobily, které by třeba jednoho dne mohly předčít opravdu auta se vznětovým motorem. Možná, že třeba čipy budou pomáhat postiženým lidem, nebo třeba budou řídit lepší funkci vnitřních orgánů u těch, co potřebují právě tu stimulaci pomocí nějakých doplňkových zařízení. Možná, že třeba umělá inteligence pomůže ten čas organizovat tak, aby lidé mohli skutečně pěstovat svoje koníčky. Možná, že se staneme sebevědomým státem, protože nebo zemí, protože využijeme svůj potenciál tím, že ten stroj odmaká to, co už nebudou muset dřít ty lidské svaly. A třeba se to naplní i dřív, než za 10 let, jako. Nebo je to strategie. Není tohle to jakoby ve skutečnosti jenom otázka jakoby toho coachingu a té motivace a to jediné, co teda tomu těm plakátům chybí, je ta konkrétnost. Protože oni třeba řeknou sebevědomá země, tak já nevím, jestli na základě této věty mám v sobě pocítit sebevědomí teda. Ano, já chápu, že jako ten správný advokátus diaboli tady přednášíte optimistickou verzi nebo výklad té propagandy jejich vládní, ale já bych vám řekl na to tohle. Já bych byl absolutně pro a byl bych velkým fandou většiny těch věcí, které jsme tady dneska traktovali, kdybych neměl tu zkušenost, že ta parta, a teď nemyslím partaj, ale těch 5 partají, které udělali tuto vládní partu, nesplnili jediný ze slibů, se kterým vstupovali do té politiky. Jsou to už 2 roky. Obvykle bývá 100 dnů hájení. Tohle je 700 let. 700 dnů hájení. A to už je opravdu hodně dlouhé. Čili já jim prostě nemohu věřit, kde bych hodně chtěl. To všechno ostatní, co jste říkal, jsou parciální věci, které by mohly být, kdyby na nich byl ten zájem a skutečně ta schopnost je realizovat, ale já tu schopnost nevidím. Já děkuji všem za pozornost, díky pane docente, že jsme mohli podniknout toto natáčení, které poběží zítra ve středu, a věřím, že zase najdeme nějaká nová témata, ke kterým se vrátíme, a divákům chci říci, že máte možnost pod avízo tohoto našeho setkání psát svoje dotazy, které budou nicméně probrány zase příště. Takže děkuji všem, díky pane docente. Potěšení bylo na mé straně. Na shledanou.